Ahoj zraloci, tady je Marek Auer. Vítám vás u mě v tradingové místnosti. Dneska technická analýza. Mrkneme na to, jak dopadl můj scénář z minulého týdne a také se podíváme, kde a kdy bychom mohli hledat zajímavé příležitosti na Bitcoinu, po případě i na altcoinových párech. Jdeme rovnou na to. Dnešní analýzu začneme se 4 hodinovým timeframe instrumentu XBT USD. Podíváme se na to, jak dopadla moje analýza z minulého týdne. Minulý týden jsem pracoval s tímto scénářem, s tímto červeným, že bychom mohli z této rezistence, této červeně vyznačené rezistence, mohli shortovat směrem dolů právě do oblasti supportu zde. Jak vidíme, tak ten scénář dopadl dobře. Já jsem otvíral short právě s malým stoplosem někde zde a s velkým risk ratio. Podíváme se na to, až sem. Tu pozici jsem zajišťoval v rámci konsolidace a pak už jsem čekal, co se dále bude dít. Pro mě byly opět longy zde velmi nebezpečné a proto jsem spekuloval raději short. S tím, že minulý týden jsem mluvil také o tom, že kdyby přišel pohyb dolů, tak to už vnímám v rámci konsolidace jako silný medvědí signál a mohlo by dojít právě k průrazu. A také se podívejte na to video, jak jsem třeba pracoval se supportními úrovněmi dole a jak to mohlo vyjít. Myslím si, že v rámci naší komunity vidíte různé tradery, jak přistupují právě k trhu a můžete si udělat nějaký širší obrázek a můžete si i vybrat, nebo můžete všechno zakomponovat dohromady tak, abyste si vybrali tu nejméně rizikovou variantu a tím pádem mohli i spekulovat s vyšší úspěšností. Jelikož už víme, že jsme konsolidaci opustili, tak se podíváme na to, jak dopadly naše scénáře v rámci konsolidace. První tento červený, tak ten dopadl dobře. Dobrala short zde, tak jsme mohli riskovat Opravdu málo, a mohli jsme si jít pro velký target sem a po případě až na, na hranu koncentrace dolů. Takže jsme měli velmi pozitivní risk reward ratio. Zde opět také stop loss pod strukturu, uh, malý stop loss zde, a už mohli jsme si brát právě úroveň této rezistence. Takže máme krásné risk reward ratio pozitivní. Takže to máme 2-0. Vidíme, že před minulý týden jsem pracoval s těmi ty dvěma scénáři. Tento fialový jsem nakonec nebral z důvodu uvěrných v minulém videu, ale tento červený jsem taky nebral. Nicméně já to beru jako výhru a podhru na jednou, takže jdeme tomu, že zatím jsme 3 k 1. A zde poslední scénář z minulého týdne, ten vyšel taky pěkně, takže máme celkem pět scénářů a z toho čtyři vyšly. Takže máte celkový obrázek o tom, jak třeba můžeme v rámci konsedace přistupovat k trhům, a že i když ten trh jde momentálně do strany pro někoho, tak můžeme naopak využít tyto příležitosti pro to, abychom vydělávali peníze. A jenom třeba těmi čtyřmi scénáři, kdybychom riskovali 2 až 5 kapitálu na obchod jako profesionální trader, tak máme už pěkné zhodnocení, zajímavé zhodnocení za poslední asi měsíc nebo necelý měsíc. Podíváme se na současnou situaci trhu XBT USD. Vidíme, že cena se nyní nachází uh, kolem ceny 9500 dolarů. Já se jenom podívám historicky, co se zde stalo, protože pro mé scénáře je to velmi důležité. Vidíme, že po průrazu směrem dolů trh zde konsolidoval. Nakonec ale zde dlouho nesetrval, jenom několik dnů, a přišli obrovské objemy, které vyvedly cenu zpátky do konsidace a, tu, a nakonec tu konsidaci ten trh projel. Já jsem se díval na i menších timeframes, co se zde dělo a mně přišlo, že zde byly řízené objemy. Bylo tam nějaké nákupy během třeba jedné, dvou minut, tam bylo 50 milionů dolarů a vždycky, když trh narazil na nějakou rezistenci, chvilku koncedovalo, opět přišly další objednávky, další sekvence objednávek. Takže vidíme, nebo já to vnímám tak, že to bylo řízené, že to bylo účelové. A což pro nás, pro spekulanty, to může být i zajímavé. Mně přijde, že ten trh by měl dále růst, že jak vidíme, tak ten trh je ovládaný velkými penězi a velké peníze nechtěli tu cenu dlouho zde a nakonec Bitcoin vytvořil jeden z rekordních pohybů v tomto roce a myslím, že poslední takovýhle pohyb byl v roce 2011, co se týče procentního zisku. Abychom si udělali celkový obrázek o trhu, tak se podíváme na weekly graf, na týdenní graf a zde vidíme, že Bitcoin zareagoval na náš support z minulého týdne. Tu cenu zde odmítl a vidíme i zapojené docela slušné objemy. A trh se momentálně dostává právě do této rezistence. On ji už překročil, dotkl se opět point of control, vidíme zde, a tu cenu otestoval. A nyní se bude rozhodovat, podle mého názoru, kde bude korekce, jak hluboká bude korekce. Myslím si, že ten pohyb by měl dále růst opět podle objemu nebo z hlediska mé strategie, mé obchodní taktiky, vidíme, že ten trh by měl dále růst. By měl, by měl akceptovat cenu v tomto trianglu nahoře. My jsme mohli využít této příležitosti pro nákupy Bitcoinu. Podobně jako velcí hráči by mohli řadit své pozice. Právě v té koncidaci, kde byl až měsíc, dostal se dolů a opět zde podle mě byla jedna z posledních možností koupit Bitcoin levně z technického pohledu. Nyní se přepnu na Daily Graph a podíváme se, s jakým scénářem momentálně pracuju. Trh s těmito velkými objemy se dostal právě zpět do oblasti této akceptace ceny. Vidíme tady pattern 1, 2, 3 gap. Máme tady zde gap na daily, takže tohle už je signifikantní level a o co teďka půjde ten trh podle mě z větší pravděpodobností by měl držet tuhle úroveň, on už se trvává nad uh, tímto gapem tři dny takže vidíme, že ta cena je zde akceptována a co se nyní podle mě může stát je to, že ten trh dost, teďka v tom trhu probíhá k akumulaci a ta cena by se mohla podívat zpátky právě do, opravdového, do tohoto opravdového range, tohoto trianglu a pokud se dostaneme právě do Oranže tohoto trianglu tak by ta cena pravděpodobně měla růst a budeme testovat další struktury nahoře například tady, to, tady tuto červenou oblast rezistence. Někteří tradery, kteří spoklují indikátory, tak můžou právě počkat na korekci RSI nebo jiných indikátorů nebo například právě ke korekci k Moving Average to je na každém traderovi, co používá, jestli používá například Fibonacci levely, levely pro korekce na ně se podíváme také muse na 60 minutový timeframe a jenom když si změříme přes Fibonacci levely danou pumpu tak vidíme, že trh už retestoval 50% retracement tohoto korektivního pohybu a nyní se nachází v jakémsi trianglu. Já jsem ho vyznačil tímto způsobem, protože máme doteky jak zde, zde a zde a na supportní trendline vidíme taky právě zde a zde. Tomuhle se říká vlajka, někdo tomu říká P-profil, triangle. Pro mě je teďka důležité vidět, jestli ten trh opravdu bude držet tenhle daný gap. A pokud ano, tak můžeme očekávat další růst pravděpodobně. Pokud bychom tenhle triangle prorazili směrem dolů i přes tento gap, tak čekám o testování právě této úrovně, což je i 38,2% Fibonacciho retracementu. Že pokud si daný triangle posunu, tak vidíte, že pracuji s těmito dvěma scénáři, červený a zelený. Obecně po prvních impulzivních pohybech, po korektivním pohybu, neočekávám hlubší korekce. Takže mi dává smysl být momentálně více agresivní a naopak a zbytečně nečekat na otálet při nějakých hlubších korekcích. Já teda očekávám, že by ten pohyb měl z tohoto trianglu jít nakonec nahoru s větší pravděpodobností, s tímto zeleným scénářem. V rámci trianglu nechám na každém, jak by toto chtěl obchodovat. Já většinou obchodu právě struktury v rámci intradenního obchodování, takže například v sobotu, když jsem se dostal k počítači, protože minulý den předtím, v pátek jsem nebyl uh, online, cestoval jsem, takže jsem potom obchodoval právě tento korektivní pohyb dolů. myslím, že jsem udělal 4 trady. Takže jenom třeba v rámci těchto pohybů můžeme obchodovat. Pro scénáře v rámci komunity bych mohl říct, že já osobně bych byl trošičku více agresivnější v této situaci a nemal bych se otvírat i pozice bez hlubší korekce. Pro více konzervativnější tradery bych uvažoval právě počkat na proražení a směrem k této konsideraci, což je zároveň i tento retracement 38,2%. Abych to ještě doplnil, tak se podíváme na jednodenní time frame. A vidíme, že Bitcoin právě drží tento support, ale zároveň se nacházíme i na nějaké asi rezistenci zde. Ten trh momentálně akceptuje cenu Mezi v, tomto, v této range. Tak teďka je to spíše o tom, jestli ten trh nakonec tuhle range prorazí a budeme testovat struktury, jak jsem už zmínil, v tomto trianglu a mohli bychom potom spekulovat na růst. Jak je zvykem, mrkneme na srovnání kapitalizace mezi Bitcoinem a altcoiny. Vidíme, že celkový relativní růst je daleko přivětivější. U Bitcoinu vidíme 29,24% zhruba. Když to u altcoinu po pumpě je to pouze 20%. Mně se na tom líbí to, že i altcoiny v rámci této pumpy vykázaly růst kapitalizace, což je dobrý impuls pro, altco, pro altcoiny. A když se, ještě srov, když se podíváme na to z pohledu dominance, tak bych očekával, že by právě dominance Altcoinu, altcoinu mohla vzrůst až případně 61,8 Fibonacciho retracementu, kde bych mohl očekávat nějaký odraz směrem vzhůru. Takže na to bych se díval. vidíme tady i zajímavou strukturální úroveň, vidíme tady point of control, vidíme tady i zajímavý support. Dává mi to docela smysl, takže bych zde byl připravený třeba spekulovat na právě třeba uzavírat pozici u altcoinu, v případě spekulovat short na ně, uvidíme. Záleží také samozřejmě na altcoinech nebo na altcoinu, který sledujete a podle technické analýzy daného trhu, po případě i fundamentální analýzy daného trhu, bych se dále rozhodoval, aby jsme co nejvíce zredukovali náš risk. Dneska to bylo v rámci technické analýzy z mé strany všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte mi prosím like, případně jestli máte jakýkoliv dotaz nebo jakoukoliv připomínku, která by mohla pomoct mě nebo komunitě, dejte ji do komentářích dolů, já komentáře budu číst a budu rád na ně odpovídat. To je všechno pro dnešek, ještě jednou děkuji mu za pozornost a přiju vám ty nejlepší obchody na kryptoměnách.